Co by starý performer se nevyhnutelně musel zabývat vztahem mezi živou akcí a její dokumentací? To je to, co vlastně už přes 30 let řeším. Samozřejmě ten prvotní moment byl vždycky v tom, že to hlavní je akce a dokumentace je jakýsi dovětek. Nicméně následně se z těch dokumentací staly vlastně takové monumenty. Prostě boj s mrtvým zajícem, jak sedí na židli, je ikonická záležitost, kterou už nikdy nikdo nespochybní. A vlastně mě to pořád vrtalo hlavou, jak to teda opravdu je, jestli je to důvěryhodná informace nebo ne. A ve chvíli, kdy se objevila umělá inteligence, tak se mi nabídla možnost to znovu celý nějakým způsobem zreinterpretovat, zpochybnit, převrátit to na ruby. Což mě hrozně baví, že najednou se z té původní dokumentace může stát něco úplně jiného. Můžu namixovat boj se s Abramovičovou, vlastně udělat si z nich tak z té dokumentaci svým způsobem trošku legraci, protože sám nevím, co mi ta umělá inteligence nabídne. Čili taková ta hra na náhodu, ale řekl bych přesněji řízenou náhodu, se tu opět objevila pro mě, což mě vždycky bavilo. Není to nic nového, už dadaisti s tímhle pracovali. A vlastně to překvapení, kdy já něco samozřejmě musím přesně vymyslet a zadat tomu softwaru, ale pak s tím následně znovu pracovat, tak mi umožňuje opravdu, jak jsem říkal, udělat třeba dokumentaci neexistující akce. Nebo jsem zkoušel vlastní akce udělat znovu, ale už jenom zase způsobem virtuálním a je o tom najednou dokumentace, která vypadá někdy velmi věrohodně. Někdy velmi věrohodně a někdy samozřejmě úplně ulítle, že je na první pohled vidět, že něco takového v realitě neexistuje. Takže tahle ta hra docela vážná, kdy to jednak reinterpretuje a zpochybňuje určitý nespochybnitelný dokumenty a záznamy performancí, si myslím, že se projevuje teď v této etapě tvorby.